Když si čteme, nezlobíme. Andrej Gjurič, kam běží modrá liška? Na Malé Straně v Praze dodnes bydlí tajemné, pohádkové i dost podivné bytosti. Vodníci, skřídci a bubáci jsou staří známí, ale o některých dalších jste určitě ještě neslyšeli. Tak schválně. Chechták a Bulín, výstavní kapr Kulda, mluvící žluté okno, mlžný kuň Kajetán a spousta dalších čeká v knížce Kam běží modrá liška.